Panika kolem drahých vajec graduje. Lidé ve velkém skupují slepice. Ani tuto zimu vykradači chat a chalup nezaháleli. Mladí vědci z Jihočeské univerzity si připsali další velký objev. Hezký den, na televizi Gimi začínají další minuty Metropole. Vítejte u jejich sledování. Hysterie kolem vajec zachází do krajnosti a lidé hromadně skupují živé slepice. Cena za jedno vejce už se totiž pohybuje až kolem 7 korun a někteří lidé proto pojali podezření, že chov živých slepic je pro ně výhodnější. Nervozita, dlouhé kolony, předbíhání a nadávky. Přesně tak vypadal od čtvrtečního rána jeden z pravidelných výprodejů živých slepic. Zájem o slepice byl tak velký, že se tvořily až několika kilometrové kolony. V letošním roce je zájem minimálně dvojnásobný, než byl v minulých letech. Lidé jsou totiž přesvědčeni, že je pro ně domácí chov slepic už výhodnější než nákup vajíček v obchodě za současné ceny. No a dokonce říkali tady, že si kupují i 4 slepičky na balkon, že si budou pěstovat slepice na balkoně, aby měli vajíčka. Situace asi nejvíce překvapila obyvatele jindy poklidného Dynína. Takové fronty tady prý ještě nezažili. Říkám, tohle dynínský nepamatuju asi nikdy. Pro ty slepice jsem s ním každý rok, ale tohle to jsem tu nezažil. Na místo dokonce musela přijet i policie, aby hysterie nakupujících sklidnila. Za našeho příjezdu jsme žádný potyčky nezaznamenali. Lidi říkají, že než jsme přijeli, takže ano. Prodej slepic bude v Dynině pokračovat a fronty se tak dají čekat i v příštích dnech. Filip Klár a Jana Urbanová, televize Gimi. Dozorčí radu Českobudějovického Budvaru čeká personální obměna. Ve středu to oznámil premiér Petr Nečas. Změna prý bude spočívat v tom, že tam budou například odborníci blízcí Národní ekonomické radě vlády. Konkrétní osoby ale Petr Nečas nechtěl prozradit. Objevily se také informace, že předseda vlády přiměl ministra zemědělství Petra Bendla odvolat z dozorčí rady Budvaru svého poradce Tomáše Jindru. Nečas už dříve veřejně slíbil, že jeho vláda pivovar privatizovat nebude, protože na to není z ekonomického hlediska vhodná doba. 13 let za vraždu dvouletého dítěte. To je definitivní verdikt ústavního soudu pro Marka Neubauera, který v roce 2008 usmrtil dceru své přítelkyně v zahrádkářské kolonii na Českokrumlovsku. Svou vinu od začátku popírá. Dítě se prý zranilo při pádu ve sprše a na schodech. Znalkyně z oboru sexuologie ale potvrdila, že obžalovaný trpí sexuální úchylkou se sklony k agresivitě. A pokračujeme další reportáží. Ještě ani nezačalo ideální počasí a policisté už evidují desítky případů vloupání do rekreačních objektů. Právě v těchto dnech totiž lidé vyrážejí na chaty a chalupy po zimě vůbec poprvé. Lze tedy očekávat, že nahlášených krádeží bude s příchodem jara přibývat. Letošní zima začala sice s malým zpožděním, nakonec se ale přesto dostavila a v plné síle. Většina chatařů a chalupářů tak vyrážela na obhlídky svých letních sídel jen zřídka. Tento víkend, kdy všichni očekáváme příchod pěkného počasí, vyrazí řada lidí na chatu vůbec poprvé a mnozí z nich budou překvapeni, co všechno jim z chaty zmizelo. Jenom policisté na jihu Čech řeší od začátku letošního roku zhruba 20 případů vloupání do rekreačních objektů. Jeden z posledních případů šetří policisté z obvodního oddělení Boršov nad Vltavou. Právě do Jamného u Boršova nad Vltavou se dnes vypravil i pan Jan Vandas. Chatu si zde koupil před necelými 10 lety a v zimě sem s rodinou vyráží jen zřídka. Rok co rok se mu proto stává, že se do chaty záhadným způsobem dostane někdo, kdo tam zkrátka nemá co dělat. Skoro každý rok se tady prostě něco stane, zámky vyměňujeme, všechno. To se nám stalo, že tady asi taky někdo možná přespával přes zimu, jo, že teda nic se nestratilo, ale viděli jsme, že tam prostě někdo bydlel. Jo. No je to hrozný pocit, hrozný, protože když si uvědomíte, že spíte po někom, koho vůbec ani neznáte, v životě jste se s ním nesetkala, tak to je opravdu divný pocit. Jan Vandas i jeho sousedé z okolí se už poučili a ke konci sezóny odvážejí z chat všechno, co by mohlo nakonec skončit v rukách zloděje. No tak tady v té kolně mám uskladněnou třeba sekačku, mýval jsem tu motorovou pilu, no a prostě ztratila se. Motorová pila se mi ztratila, ztratilo se mi tu jedno kolo, takže teď už tady asi budu mít jenom to dřevo. Případů, kdy chataři nahlásí zimní vloupačku až na jaře, stále přibývá. Jenže vypátrat zloděje s odstupem času není podle policie vůbec jednoduché. Pachatel nezanechá tolik stop, které by byly upotřebitelné k tomu, aby policisté mohli pachatele dopadnout. Policisté proto doporučují každému, kdo nechává na chatě nebo chalupě cenné věci, aby si je pro jistotu dobře pojistil. Důležité je také pokaždé před odjezdem zkontrolovat, zda jsou dveře zamčené a okna zajištěná. Jiří Tlačil a Petra Říhová, televize Gimi.
V muzeu Koně z Přešky na Mánesově třídě v Českých Budějovicích by měla do 2 let vzniknout nová expozice. Návštěvníky by do muzea měla přilákat replika historického vozu na převážení soli, zbrusu nové informační panely a také upravenější prostranství. Krajští radní už schválili také spolufinancování tohoto projektu v programu Česko-rakouské přeshraniční spolupráce. Koně z Přešná dráha je totiž fenoménem nejen pro jižní Čechy, ale i pro horní Rakousko. Zájem o koupi nových bytů v Českých Budějovicích stále stoupá. Developeři proto ve velkém rozjíždí nové projekty. V minulém roce se v Jihočeském kraji začalo stavět celkem 2193 bytů, což je o 20% více než loni. Přesto je ale vidět, že lidé šetří a musí se často uskromnit. Nároky na bydlení jsou zkrátka nižší než před lety a lidé z úsporných důvodů kupují menší byty. Nejvíce bytů se teď nově staví na Českobudějovicku, kde žije nejvíce lidí. Okresem s druhou nejvyšší intenzitou bytové výstavby je Jindřichův Hradec. Jihočeští vědci ukázali nové hranice, za kterých může fungovat život. Jako první na světě objevili organismus, který dokáže žít bez takzvaného hemu. Dosud se mělo za to, že to není možné. Objev se zapíše do učebnic a co víc, je základem pro vývoj léků proti tropické nemoci Leishmaniose, již podlehnou ročně 10 000 lidí. To, že jednobuněčný bičíkovec dokáže žít bez takzvaného hemu, mění dosud známá fakta o předpokladech fungování života. Student Jihočeské univerzity Luděk Kořený pracoval se svým týmem na objevu asi 3 roky. Měl za úkol vysvětlit vlastně evoluci toho, jakým způsobem ty organismy si ten hem vyrábějí. A to, že my jsme vlastně zjistili, že jeden z těch organismů ten hem k tomu životu vůbec nepotřebuje, byla svým způsobem vlastně náhoda. My jsme vlastně věděli, že některé zložky toho dýchacího reťazce obsahují hem a právě tento organismus ho v těchto jednotlivých enzymoch nemal, tím pádem ho ani nepotřebuje vlastně v procese dýchania. Je to nejen velký úspěch mezinárodního týmu vědců z Biologického centra Budějovické akademie věd, ale zároveň počátek dalších výzkumů v oblasti vývoje léčiv proti tropické nemoci Leishmaniose, která zabíjí ročně 10 000 lidí. Vysvětluje, proč je jeden významný parazit člověka rezistentní vůči lékům, které cílí právě na hem. My se vlastně zabýváme parazity, které jsou dost významní parazité v tropických oblastech, například v Africe nebo v jihovýchodní Asii. Jsou to takzvané opomíjené nemoci, protože to jsou nemoci třetího světa, které jsou pro třeba farmaceutické společnosti nezajímavé, protože to jsou dost chudé oblasti. Podělali jsme se určitě na výnimočnom zjištění, takže určitě je to také povzbuzující, že ještě stále je co v té vědě objevovat. Objev se zapíše do učebnic přírodopisu, může pomoci milionům lidí na světě. Publikoval ho prestižní časopis Americké akademie věd. Luděk Kořený bude pokračovat ve svých výzkumech na univerzitě v Anglii. Na té univerzitě v Cambridge se vlastně budu zabývat jadernými proteiny trypanozomy, protože jde o to, že to jádro vlastně obsahuje tu DNA, kde jsou ty jednotlivé geny a v určitém stádiu vývoje tohoto parazita jsou určité geny zapnuté a zase jiné vypnuté. Takže já budu se zabývat těmi strukturami, které tohleto ovlivňují. Objevovat se bude dál i v laboratořích Budějovického parazitologického ústavu. Tady se zabývají i aplikovanými výzkumy. Hledají léčiva třeba konkrétně proti spavé nemoci nebo právě Leishmaniose. Lenka Rybáčková a Jiří Tlačil, televize GYMI. Minuty Metropole vystřídá už za necelou minutu pořad Studio G. Hostem kolegyně Lenky Rybáčkové je energetický poradce Jaroslav Winkler. Řeč bude o různých způsobech vytápění domů. Наташко, где ты была? Мой милый, я былинки сбирала. Так былинки жекаешь, а нач? Охотней, черная на радость, а аж дойде, будет плач. Давай. О, Наташо, теперь хорошо. Black водка Александр Пушкин. Хорошая, потому что черная. Фруко Шульц, Йинтрихов, Градец. Kolik metrů měří Černá věž? Které zvíře je nejrychlejší na zemi? Znáte ještě vyjmenovaná slova nebo jména sněhurčinných trpaslíků? Každý den pro vás máme připravenou aktuální vědomostní otázku a zjišťujeme, jestli máte pod čepicí. Nezapomeňte, že zítra můžeme potkat právě vás. Jsme televizí vašeho města.
Přeji vám hezký den, je tady další G Studio. Vítám vedle sebe pana Jaroslava Winklera, energetického poradce. Dobrý den. Dobrý den. My si dnes budeme povídat o možnostech vytápění. Aktuální situace jaká je? Aktuální situace dává mnoho a mnoho možností, protože po té historii kolem vytápění, která u nás, pokud pamatuju, začínala kapalnými palivy, nafta, že jo, palivo budoucnosti, 95 haléřů za litr, dodávka až do sklepa. Tohle samo sebou skončilo, pak nastala éra elektrického vytápění, levná sazba, možnost regulace, pohodlí, čistota. No a nyní současný trh umožňuje další možnosti, které v této době nebyly. Tepelná čerpadla, solární kolektory, plynofikaci zejména, která je velice pohodlná a dá se říct ekologická, a další možnosti. A jak se v tomhle člověk teď má vyznat, co je nejlepší? Rozdělil bych ty zájemce do dvou skupin. První skupina by měly být ti, kteří chtějí stavět novostavbu rodinného domku. A druhá skupina jsou ti, kteří by chtěli svoje stávající vytápění nějakým způsobem zrekonstruovat, zmodernizovat za účelem za prvé snížení nákladů a za druhé za účelem snížení znečišťování životního prostředí. Protože ve většině případů se jedná o lidi, kteří nejsou aktivní v oblasti energetiky, bylo by dobré, aby se došli zeptat odborníků. Od toho byla v jednotlivých krajích zřízena energetická konzultační informační střediska, kde se s odborníky mohou poradit, rozebrat stávající situaci a dospět k nějakému řešení, které by jim vyhovovalo. Toto středisko máme s sebou i v Českých Budějovicích rovnou na náměstí. Ono je vlastně tedy jasné, že co člověk nebo co dům, to jiná situace. To jiná situace, protože to závisí vždy na tom, jaké druhy energií má ten, který zájemce k dispozici. Jestli má vlastní les, jestli má stavbu někde blízko parovodu, jestli v obci je zaveden plyn a další možnosti, ale to je nutno zkrátka nějakým způsobem prokonzultovat, uvážit k tomu nějaké ceny, to znamená ceny za prvé pořizovací, no a za druhé provozní po dobu životnosti té stavby. Dneska je vlastně trendem, aby vytápění bylo ekologické a ono nevždy je to levná záležitost. Tento trend považuji za velice správný, protože znečišťování životního prostředí se musí nějakým způsobem omezovat. Akorát narážíme na ten problém, co ti lidé vlastně mají v těch svých kotlíkách topit. V současné době vytápí většinou dřívím nebo uhlím. A to uhlí není zrovna příliš žádoucí. Čím je nahradit? Plynofikace obcí nám skončila někde, řeknu, na půli cesty. Věřím tomu, že kdyby v obci byl zaveden plyn, že by se zájemci o to našli. Vlastní les taky nemá každý, takže většina zůstává u toho uhlí. No a pak je nutnost používat takový kotel, který zaručuje za prvé hospodární provoz, dostatečný výkon a minimalizuje znečišťování ovzduší. Ale mám dojem, že to nedocílíme tím, že instalace tohoto kotle bude nařízena pod pokutou s tím, že ten kotel stojí 80 tisíc korun, kdo si ho nepořídí, bude mít z toho nějaké problémy. Protože druhá věc je, jaká paliva v tom kotli budu topit. Pokud nemám nějaké další zdroje energie, tak ti lidé budou pálit v novém kotli za 80 tisíc to, co spalovali dotečka. A to si myslím, že není úplný krok k tomu, abychom s čistotou životního prostředí něco udělali. A do jaké míry to hrozí tady tohleto pravidlo? Už je to jisté? Není to jisté. Je to návrh zákona, který čeká na schválení senátem a na podpis prezidenta. Ale nedomnívám se, že by se nějak podstatně změnil. Zcela určitě tam něco z toho zůstane, protože musím zopakovat, je pravdou, že kolem čistoty životního prostředí musíme něco dělat. Ona do nedávné doby byla možnost dostat peníze, příspěvek na ekologické vytápění, zelená úsporám, ta už není.
Ano, Zelená úsporám byla významná akce v tomto směru, která zájemcům, kteří včas podali žádost a včas dokázali tyto akce zrealizovat, přinesla významné snížení investičních nákladů do ekologizace jejich vytápěcího systému. Je velkou škodou, že ta akce skončila tak, jak skončila, a velmi bych byl rád, kdyby se mohla opakovat, prodloužit, protože její význam je nespochybnitelný. V současné době není možnost žádat o nějakou dotaci. V současné době není možnost žádat o nějakou dotaci přes Ministerstvo životního prostředí nebo Ministerstvo průmyslu, jak to bylo v minulosti. Mám teda na mysli rodinné domky. Akorát někteří dodavatelé energií poskytují dotace, přičemž se jim samo sebou odběratel musí zavázat, že nějakou dobu bude od nich energii odebírat. Ale ani tato ta cesta není jaksi zanedbatelná, bylo by škoda ji nevyužít, protože zase bude nějak časově omezená, opakovat se asi už nebude. Poslední otázka se týká toho nejmodernějšího způsobu, jakým já můžu vytápět dům, což podle mě jsou tepelná čerpadla. Tepelná čerpadla jako taková zeměna typu vzduch voda je možno akorát doporučit, protože jejich pořizovací cena v poslední době významně klesla. Na druhé straně jejich sortiment je velice široký v širokém rozsahu potřebných výkonů. A většinou se nechají i přizpůsobit stávající otopné soustavě již instalované v domku, nebo pokud je o novostavbu, doporučuji podlahové vytápění, protože svojí konstrukcí a svojimi parametry tepelné čerpadlo je pro podlahové topení naprosto ideální. Tak tepelné čerpadlo můžete doporučit. Děkuji vám za vysvětlení všeho toho složitého, co kolem nás s vytápěním neustále je vytvářeno, protože opravdu koncepce jednotná není. A děkuji za návštěvu ve studiu a třeba zase někdy na viděnu. Není problém, budou-li nějaké další dotazy, kdykoliv se ozvěte, zodpovíme, posloužíme. A s vámi se loučím, přeji vám krásný zbytek dne. Vypněte si, jaké počasí bude v pátek. V pátek hezky. A denní teploty? 12. A troufnete si odhadnout i noční teploty? 8. 15 stupňů, dejme tomu. Bude svítit sluníčko nebo bude pršet? Bude podobně jak dneska, akorát bude mít mraku podle mě teda. A trefila byste i noční teploty? Kolem 5-8 stupňů. Jaké bude počasí v pátek? V pátek já bych tipla 20 stupňů. A v noci? V noci 3 stupně. A co, jak to vidíte s oblačností? Zamračeno, jasno? Polojasno. Pojďte si tipnout, jaký bude počasí v pátek? 16, přes noc, 5. A jak bude? Sluníčko, určitě. High and the Drive. Při
Přeji vám hezký den z prostředí základní školy Dubné. Děti se tu pravidelně učí rytmům zumby a my jsme mezi ně vyrazili s kamerou, kdo to ví, odpoví. Natálko, a ty mi určitě řekneš, kdo to byly jezinky, viď? Jezinky? Jezinky neznám. Neznáš jezinky? Ty byly ve Smolíčkovi. A co tam dělali? Unesli toho Smolíčka. Ty radši? No, to je nějaká stará bába, která asi je v nějaké chalupě. Jinak asi nevím. No, ježi babě, ne. Byly to víly, který mohli unesli budulínka na... do nějaký toho jejího domečku nebo jeskyně. Natálko. Ty, co odnesli pacholíčka. A kam ho odnesli? K sobě domů. Do jeskyně. A co tam s ním dělali? Chtěli ho uvařit. A jak to dopadlo? Že ho zachránil jelen. Unesli Smolíčka. Kam ho unesli? Do jeskyně. Takový měli roztřepený vlasy a měli lítat. Dnes jsme si nejen s dětmi povídali, ale vyzkoušeli jsme si taky zumbu. Zítra se s váma těšíme na viděnou. Zajímaví hosté a aktuální témata, to je Studio G. Každý přední den vám přinášíme rozhovory se známými i méně známými osobnostmi Českých Budějovic a Jižních Čech. Jsme Televize Dymy, televize vašeho města. Nedávno jsme vás v reportáži informovali o tom, že na Českobudějovicku stoupá počet okradených seniorů. Stalo se i vám, že vás zloději a kapsáři na ulici připravili třeba o finanční hotovost? Co byste s takovými lidmi udělali vy sami? A zdá se vám, že jsou tresty za krádeže a vloupačky dostatečně přísné? Ptáme se vás, co vy na to? To se mi stalo, ano, ale to už je asi před pár lety, no. Co byste s takovým člověkem udělala? Já bych zaškrtila. Nevěděla jsem prostě, jak mi sebral rozeb kabelku, jak mi sebral, vzal mi peněženku a všechno doklady, všechno. Ne, nestalo. V tomto období stoupají krádeže chat, nebo i krádeže kol. Myslíte si, že jsou tresty pro zloděje dostatečné za krádeže? Myslím si, že jsou teda dostatečné, no. O tom pochybuju teda, protože myslím, jako, že by opravdu se mělo něco udělat drastičnějšího vůči těm takovým, protože naspátek, jak se říká, do těch 5000, jak je ne, no a tím pádem jako, že není trestaný. Pohodový den, vítám vás u vysílání televize Gimi a u tipů pro volný čas. Dnes tu mám pozvánku na sobotu. Dopoledne bude v Českých Budějovicích patřit opět těm nejmenším, se kterými můžete vyrazit do malého divadla. To si na 10. hodinu připravilo loutkovou scénickou koláž Sen o motýlých křídlech. Pokud se vám zdá, že má vaše dítě taneční nadání, tak to s ním určitě zajděte v sobotu do Jihočeského divadla, kde si baletní soubor připravil Den otevřených dveří. Zjistíte například, jaký je rozdíl mezi špičkami a piškoty, nebo co je Grand Plié. Podíváte se do baletního sálu, na jeviště a uvidíte, jak probíhá baletní trénink i ukázky z her, které Jihočeské divadlo aktuálně uvádí. Prostě nakouknete do zákulisí baletu. Jenom připomínám, že na prohlídku se musíte dopředu nahlásit. A jestli byste divadla neměli dost, tak večer děti udejte třeba prarodičům a sami si užijte slavnou Moliérovu komedii o zásadovém muži, který nesnáší povrchnost a pokrytce. Bohužel se ale zamiluje do ženy, která je přímo stělesněním všeho, co on tak nenávidí. Sobotní nabídka filmů Kina Kotva je ryze česká. Od 15:30 se na plátně objeví Modrý tygr v dobrodružném, humorném a hlavně magickém snímku pro celou rodinu. Myslíš, že když si něco představuju, že se to může stát doopravdy? Jak to myslíš? No, že je to najednou skutečný, jako sen. Sen přece je, i když se ho nemůžeš dotknout.
tak tady bydlí Johanka a její máma. Ve staré botanické zahradě ukryté uprostřed hlučícího města. Matyáš Kytka vypadá jako želva. Bydlí v zahradě taky, se svým tátou, zahradníkem. Johanka a Matyáš mají problém. Tady není žádný parkoviště, jo? Je třeba urychleně zahájit demolici staré čtvrti. Rýb je starosta a je docela divný. Zahrada i se skleníkem mu překáží. Vytřelci! Nemusíte mít obavy, ono to dopadne dobře. V půl šesté si můžete zajít na komedii Láska je láska, kde je plejáda těch nejlepších českých herců. A od 8 to je novinka 4 slunce, film o touze proměnit svůj život k lepšímu. Co jí děláš? Už nejsiš v práci? Dal jsem výpověď. Už mám ty pakárny dost. Jsem ve škole v pohodě všechno. No. Chodíš tam? Nic si nepochopil. Promiň, Karle. Mám tady zahrádku, nechcete se podívat? On jí fakt šuká. Jsem vystresovaný. My jsme měli mít děcko ještě jedno. Ty jsi to všechno zvolil, jo? Zvíře. Já mám taky právo na svůj vlastní život, víš? Trmej vám to, Bože! Zdenku, ne toho! Mě nasral! Debile! A kde ho najdu? Běž, uvidíš znamení. Můžu mu něco doporučit? Jistě. Rozkoumujte sám sebe. Doufám, že si ze sobotní kulturní nabídky vyberete a budete se dobře bavit. Teď už se ze studia televize GYMI přesuneme do českobudějovických ulic, kde vaše vědomosti prověřovala kolegyně Irena Mikšová. Začíná pořad Máte pod čepicí. Zprávy z jihočeské metropole, zprávy, které se týkají právě vás. To jsou minuty metropole televize GYMI. Každý den přinášíme aktuální zpravodajství z Českých Budějovic a jižních Čech. Jsme televize vašeho města. Je to vaše město, vaše minuty metropole. Krásný den. I dnes vyrážíme do centra Budějovic prověřovat vaše vědomosti s pořadem Máte pod čepicí. Věděl byste, co pak je to morda? Morda. Mord to je zbytí nebo A morda, no asi zmordovaný člověk. Tlamě. Morda je vražda. A kolik od... A nebo? Čemu se tak ještě říká? Kne, tak je u zvěře. Co je to morda? Dáme dohromady. Qu'est-ce que c'est morda? My jsem Ček, donc je pas traduire. Qu'est-ce que c'est morda? My jsem Ček. U zvířat se tak něčemu říká, vám napovím. Jo, chtěla jsem říct, že to je nějaký strašidlo. Čemu se říká morda u zvířat? Morda tlama. Yeah! Morda? To je upsané tlama. Yeah! Zítra můžeme jít právě kolem vás. Přejeme vám hezký zbytek dne. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Belatex, Nová Bystřice, váš prodejce tkaných dětských, jedno i dvoulůžkových přikrývek, přehozů, televizních pytlů, froté ručníků, prostěradel a dalších doplňků rozmanitých barev a vzorů. Více na www.belatex.cz. Belatex. Belatex, Nová Bystřice. Zajímaví hosté a aktuální témata, to je Studio G. Každý přední den vám přinášíme rozhovory se známými i méně známými osobnostmi Českých Budějovic a jižních Čech. Jsme televize GYMI, televize vašeho města. Jsme televize GYMI, televize vašeho města.